Vítejte v Hrobicích, kde se nachází náš nový mobilní dům Kolodom. Koukáme se na typ velikosti XL 12x4 metry. Všechny domky jsou ze dřevěné konstrukce, jejíž výhodou je možnost propojení jednotlivých modulů dle vašich požadavků. Tento kolodom nemusí být závislý na přípojkách elektrické energie a kanalizace, takže je plně soběstačný mimo dosah veškeré civilizace. Vytápění je řešeno pomocí podlahového topení s regulací pomocí termostatu v každé místnosti. A taky velkou zajímavostí je náš smart systém použitý v tomto domě. Více informací o našem kolodomě najdete na našich webových stránkách, anebo se zastavte na prohlídku u nás v Hrobicích. Budeme se těšit.